Jak je možné si všimnout, na tomto tričku označky Roxy rozhodně tato firma nešetří potiskem ani barvama. Podívejte se, tento krásný svěží jarní model z tenkého materiálu, abyste se nepotili, aby se vám nezapotilo pod pážo, holky. A fešný design, aby každý věděl, kam patříte. Roxy. Pro holky, který se toho nebojí.